Tak já poprosím, aby se slova ujala paní Monika Klimentová. Vážené poslankyně, vážení poslanci, dámy a pánové, předem mi dovolte omluvit generálního sekretáře České biskupské konference, pana Stanislava Přibyla, který měl na tomto semináři vystoupit jménem České biskupské konference, ale bohužel náhle onemocněl. Byla jsem tedy pověřena já, abych zde přednesla stanovisko České biskupské konference k takzvané Istanbulské úmluvě. Budu mluvit krátce. V první řadě bych tady chtěla zdůraznit, že církev již z povahy svého učení rezolutně odmítá všechny formy násilí páchaného na ženách i na mužích a to jasně patří k základu křesťanské víry. Jakékoliv násilí, zvláště na ženách, dětech nebo jinak slabých, považuje za trestuhodné a zavrženíhodné. A navíc je také třeba říci, že církev vždy hlásala rovnost pohlaví a křesťanské tradici je úcta k ženě vlastní. I když třeba katolická církev světí ženy za kněze. A možná už se také pozapomnělo, že celý koncept lidských práv vyšel právě z křesťanství a jeho učení o lidské důstojnosti, která je stejná pro všechny lidi, stejná pro ženy i pro muže. Římskokatolická církev, stejně jako další církve, které podepsaly prohlášení adresované poslancům, jsou ale přesvědčeny, že úmluva není pro členy Evropské unie potřebná a ani nijak novátorská. Všechny státy EU již nyní považují dodržování lidských práv a svobod, které je zdůrazněné v Istanbulské úmluvě, za základní pilíře svého státu. A stávající česká legislativa na činy popisované v této úmluvě již také pamatuje. A navíc církve samy za potírání násilí se velmi zasazují a jeho obětem podávají pomocnou ruku například prostřednictvím celostátní sítě Charit Česká republika, zřizují azylové domy, různá krizová centra a tak dále. Proč tedy konkrétně Česká biskupská konference odmítá ratifikaci této úmluvy? Postoj římskokatolické církve k Istanbulské úmluvě se týká pohledu na institut manželství jako na svazek muže a ženy a také na rodinu, což je podle církve jedinečný předpoklad, který je nezbytný pro harmonický rozvoj člověka. A některé pasáže Istanbulské úmluvy mohou být chápány jako možné ohrožení těchto hodnot, které jsou přínosné pro celou společnost. Jak už tady bylo řečeno, tak jazyk úmluvy je navíc značně ideologický a ideový. Ukazuje dějiny světa jako bojiště mezi mužem a ženou. Vztah mezi mužem a ženou by však měl být založený na vzájemné úctě, respektu a přátelství a nikoliv na třídním boji. Popis násilí, které je v úmluvě definováno jako jakýsi historicky daný útlak žen ze strany mužů, je pouze zjednodušení problému a nelze jej chápat jako východisko pro skutečné řešení. Podle analýz existují tři přístupy k domácímu násilí. Psychologický, genderový a sociologický. Psychologický vnímá domácí násilí jako problém člověka, různých poruch jeho osobnosti a psychopatologie. Genderový naopak zdůrazňuje genderové nerovnosti a v sociologickém přístupu je kladen důraz na analýzu, postavení a fungování rodiny v současné společnosti. Istanbulská úmluva však pracuje pouze s jednou z těchto uvedených teorií, a to je ta genderová, což církev odmítá a chce, aby byl domácímu násilí věnovaný komplexní přístup s adresováním všech jeho příčin. Také podle církve by aplikace úmluvy výrazně zasáhla do legislativy, výchovy a vzdělávání. A i když církev plně podporuje ochranu žen a slabých, nemůže souhlasit s těmito genderovými ideologiemi, které rovnost prezentují jako jakousi stejnost,
což vede až k popírání rozdílu mezi mužem a ženou. A apeluje tedy na to, aby místo ratifikace tohoto dokumentu, který je bez konkrétního dopadu na problematiku násilí, se věnovalo více snahy prevenci, pomoci obětem anebo poradenství. To je za mě všechno a děkuji vám za pozornost. Já také děkuji.